Opuštěný barák. Jdeme ho pohledat. Jo? Fuj! Nesnáším krev. Bacha! Dobrý. Hej, oni... Wow. Zdrhaj. To, co tam bylo, zdrhaj. Ale Zdrhaj. Zdrhaj. Fuj! Proč je tady krev? Hej, co se tady stalo? Hej, já mám nějaký respawn. Hej, to co bylo? Kamo? Kde jsi? Za tebou. Tu máš golden apple. Tu. A? Jsem ti hodil, já jsem, koukej, tu jsem. A jo, tady. Proč jsi neviditelný? Já tě nevidím. A mi dali místku. A, už je vidím. Zdrhaj. Kde jsme? Ne. Já tam nechal svého kámoše, ne. Ale já musím zdrhnout. Ty žiješ! Tady nahoře. Au. Kde jsi? Hej, musíme najít sekreku. Co to je? Nic. Co jsem našel? Chceš? Okay. Bacha! Já jsem tak trošku jako pasti. Jo, jsem totálně pasti. Okay. Protože už tady nikde není. Jo, tak tady je. Utíkej! Po mně neběží. Uteč! Wow, tak to bylo jen tak. Wow! To nepřežiju, tohle nepřežiju. Jo, to si ty. Čau. Musíme najít tu Česku. Musíme tady prostě najít ten krompač a běžet pryč. Se mi tady nelíbí. Našel něco. Wow, uteč! Ne! Proč? Musím to najít, já. A zdehnout. Česka není. Teď Česka není. No prosím. Ty žiješ, kámo! Ty žiješ! Já jsem zdrhal. A naháňa má. Au, tak to by... Zdrhni! Zdrhej! A nejdem asi na Minecraft, Ahoj, co se to stalo? Tady je všude krev. Hej, tam bych nechodil, tam je ten. Jedině, že bychom mu rychle zdehli. Bacha!
Bacha. Totem mám. Já mám za... Okej. Kamo, běž. Rychlo, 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 rychlo. Bacha, ten. Ne! Ne! Pojď, jdem. Pojď ty pavučiny, nesnáším pavučiny. Prostě to musíme najít. Tady to není. Tady taky ne. Co je? Já nic nevidím. Fuj. Já něco se tady mohlo stát. Jo. Au! Utíkej! Dobrý. Zdát. Tady jsi, mám tě. Jsi mě ztratil. Dobré. Jenom vybabal totem. To jsem našel. Fuj, peš, tady všude je krev. Wow! Zdej. Tady je Česka. Tady. Pojď ti zachránit. Pojď, wow. Hraj. Jo, zdej. Oh. Odejdi se mnou. Ne, mně dochází hunger. Ježiš, mám s sebou jídlo. Go. Něco běží po mně. Au. Ne. Tady. Au. Ne. Našel si to. Ne. Zabij mě to. Bacha. Běž, uteč ty. Já to nevidím. Pojď venku. Otvoril jsem dveře, pojď, zdrhaj. Můžu. Pojď. Už nepotřebuji to. Totem. Rychlo. Zdám. Do peti, ztratil jsem cestu, ne? Fuj, tady je všude krev. Budu tam, od chodu. Já to tam vykopem. Už jsem tady. Počkej. Ne! Zdrhaj. Co? Ne! Pojď druhýma. Dostaň se ven ty! Zdrhni!